Mělo být stabilnější, jo. Můžeme jako jedno, kterou má pokud dole. Buď si vemu sprintosalku, nebo si vemu šespečko. Já nechci jít pořadu kola toho Fertandovo. Jo, my se hrajeme s těma dvěma animakama. S tím Lipem jsme dneska hráli, byl docela šílený. Co jsi říkal, jsem neposlouchal? Že jsme dneska hráli s tím Lipem, že byl docela šílený. Jo. Tak po tu mapu jsem hrál ty třetí, ty vole, to už mě nebaví, ty vole. No mě to ta mapa vůbec nebaví. 98 jako jo, her, co jsem hrál, Loterbrey, co jsem začal se hrát, tohle ta mapa. A vypadá luxusně, ale Rolando, ty jsi už dopředu, vej? Vypadá luxusně, to je šestéčko, to je prostě masakr. Možnové, jo? No, ta panovka, vej. Nejlepší speciálka, která je, ty vole, snad. Panovka. Já si na to dám tlumič, protože ten tlumič zvyšuje kontrol o dost. Co zvyšuje? Kontrol? Kontrol, Ale zase zvyšuje damage o dost. Tak jako ze 65 na 62, no. No, tak to nejde strašný. Jako bych řekl, že je luxusní. Je v cílu jednoho místa, ty vole, to je masakr prostě, ty vole. To má chce malý fire rate, ale já si myslím, že to je jedno, ty pečný brany. Ty vole, ten masakr. Já bych řekl, že to asi dává jako ten větší flinch asi Rolandovi, tohle to. To má 65 damage, tak to musí dávat flinch, kdyby nechtělo, že vole. Jo, mi ho zabil. Mám blackout. Zadám taky, pití. Jsi mi tam trošku vyždímal na hoře. Mají snipera vzadu za sloupama. Ty vole, to jsou ty tutu, to je masakr. Víte, proč to přebíjím, ty vole? My tady držíme na ten respawn. Chce někdo levou stranu. No jasně, on taky měl naše SPčky, SVčko, vole. Taky mě skropil, přidávám, co nic bylo. Já mu dával 57 damage, ty do těla. A 69, ty to dostal. Jako dlouho jsme je tam drželi, ty to barvně nepřijde. Škoda, že jsem tam běhl. Za tebou, Rolande. Odstřelovat. On hlavně, že mají ty kontén. 6 pečko a nebo odstřelovat, vole. Ty myslíš, že jsou chodá, ale vokně vacha, jo? No, jeho dobrý, jeho skropy mi si vykoukne. Když ty vyleze, tak je po něm. On je dole, on je dole a jeden je tam u toho rohu, jo, bacha. Víte, myslím. Tam není. Mě teď on dá, ale to je ty bude se v to 14 do hlavy. Bubičejnou. A ty jsi to dorazil, viď? Ty jsi to dorazil, vole.
Tam vzadu ještě jeden, jo, tamhle, jo, takhle na tom rohu. No, skoro jak mrtvý. Tyjo, za 110, ty vole. Hej, ty sorry, já jsem mu trefnul jenom jednou. Oh, dáš mnoho. Ale za 100 se do hlavy dostal. Ty krám, tak ještě jsem učit aspoň dvouma kůkama je trefit aspoň. Bylo je to v pohodě. Já, jo, mě dál. Ještě musím jít 70. Počal jsem takovou blbou snajku. Ty hituješ, ne? Jak jsem byl letko. Ale stává se vám taky, že vám zůstane deploy na 0,00 třeba 5 čet tepů? Ale teď on to je uvoknul teda. On vám jde. On je i ve dveří, to si. Ano, on je i tamhle, jo, bacha, ne? Vidím hlavem. No, orako, takže nevím, kde se určitě. Tady máš SPčko na místě. Vole, ten dostal, zase na IPho dorazil. Au, odkud ho dal? Kde je ten debelní sniper? Vzadu někde. Páč. Zase na IPho dorazil. Granát, můžeš toho rachnout na IP? Pod most skočil, jo, jeden bacha. Jeden zales pod most skočil, jo. Ty vole blackout. To je náš, ne? Jo, to je náš, dobrý. Taky jsem ale zdrhal. Já jsem zdrhal, vole, jak svině, protože. On taky blackout. To není náš. Cože, ten je velký, vole. Na takovou dálku bylo. Já jsem si zalezl, ty vole, jak můžu střílet, když jsem zalezl i za zdí, dám, nebo vole. No nevím, musím se s tím naučit. Jaký asistu sedu? Musím se s tím naučit. Zas ty jo, asi 7 sekund jsem měl 0,0,0,0. A prostě mi to nedeployne. Ale zjistil jsem, že s tím 6pčkem ve stoje se nedá zabíjet. Nedá se zabíjet ve stoje s 6pčkem. Na dálku to kope jak svině. Víte, jestli je v okno? Vypoukni. Vypoukni ty, ale už tam byl, ty vole. Tam už to bylo, přešel dolů asi podle mě. Je tam, vypoukni, já ho nevidím, já večka máš vyledat. On někdo, já jsem ho trefil, on někdo jsem dal, vole. Vždycky jenom dorazí, ty vole. 8 kill asi, dobře, já vole. No, 3, jdu si pro něj. Ty brzy tam teda prostřeli? Jde no, ten papír vystřelíš, ne? Že jsem tam viděl, když jste přes ten? No, jde to postřelit, on je tam vypoukně tam, víš? Au, no, MK17, ale reflexkou, na šánku. No, moc nežeru tohle to. Do jednoho místa všechny. On laguje. Jsou v tom okně furt ty zmrdí? Už ne. Čirlande, já jsem tam tady vítěl za tebou se, nevíš, tak tady jdeš pryč. Odkaď? Já o něm vím, já po něj jdu. Za 110 do hlavy, ty kravo rekonavy. Druhá kuka musí popravit, byl zákonitě. Už tam není najít, já jsem si chcípnu ten gigant. Byl tam ještě jeden, ten cigán. Jo, počkej, tak čup. Tři tam jsou. Jdu pro něj, počkej, vydrž. Krása věc. Tohle mi skropl tady jiný, jdu píš SPčkem, základním, z okna. Nahadla granát, ty vole, mi skropí. Píču se jde, nevěle. Takže jde z boku hodím granát, ty vole, sráču, vole. Pravou hodně, zase. Bacha, jeden tady obíhá, jeden obíhá, přes střed. Přes střed, už bacha, najít. Zabil, no, zabil, je na cechu, jde levou.
Tečka. Nevším, ty vole, ale jako... Sráč, ty vole, já nemůžu. Je to asi nějaký mod, ne, záleží. Ty máš Arctic? No a tak Arctic má největší rally time ze všech akáček. No, ten tlumič, no, to bude tolik kopa, to mám tlumič. Zkusím tudy, vole, nevím, že to asi se něco vaří dnes. Ty brďo. Čtyři hlavy mu dám a on mu to nedá ani jeden damage, jenom žluté křížky. Je tady, může to vraknout? A proč ho oknem, jo? Nalevo, jo? Mhm. Ale tady vedle mě jsou. A to jsem se dočil. Po mně vidí, ty vole. Nazdar, vole, jo, musím došlo. Do mě došli šmejdy. A už ho vypravou proběhli. Já to musím zkusnout, protože špičko, ty vole. Po všech stranách se na to musím zvyknout. Tyhle granáty tam hodím asi sráčů. Jo, má Black, on má Aegis. Rozstřídíme ten Aegis. Leží tam, vole. Cože? Tady leží na tom. Skoro no, ale byl jsem na večku. Ty vole. Víc, ty vole, nedobrý. On tam běhá po kostce, vole, dává víc, ty vole. Ne, tam napravo byl. Jo, teď to mi vystřelil ten sra. Tohle granát, ten byl. Já jsem ho nemohl trefit, ten pravo, já ani víš, že? Jsem tam viděl čtvrtku hlavy, ale nemusím na trochu. Máš tam hrát do sebe. Ty vás mi zlekal, ty vole. Jděte mi do prdele, ty vole, mě dal blackout, ty vole, pičus. Musím po nich střílet, posráče. Jo, a vlastně mě těch pod granátem, tak je dobrý. Tak je dobrý, ale vlastně. Až na čtvrté místo jsem spal, tak to musím. Ty vole, se s tím musím naučit, Rolandy s tím umíš tím 6-5. No to je jako jasně, nebo střílejší, že to docela kope. Tak to už je snajpa, to už není kulomet, že? A on jaká, on se s tím dobře rašuje, vole. On jako když... To nemá burst, vole, jako to může dávku, ne? A ono to má jako... Hardy time musíš jako furt chodit pomalu, ne? Protože to má hardy time 1,5 sekundy, vole. Já tady jde do okna spán, ale tam blíží jeden. To je někde pod oknem. Takže to úplně to vymerba. Ty vole, to je masakr.
Jsou jatka, ty vole, už je dole. Na sniper taky koupni, ještě dostaneš toho do ty sráči. Co je to bar? Já mám tam snipera, vole, v držišti, vole. A už jsem skupil druhý stranu, jo. No, z mostu. Z mostu, jo. Tyhle čtyři tři hetky by nám dal frajer. To je. Ty tak to trvá, dej mi čeho frajer. Tyhle se 106 dostal, ty vole, do hlavy. Běhni, tak. Nic, je jich tam hodně, ale najít, řekni, až jich tam bude hodně, jo, na mostě. Až tam bude na ten nebudu koukat. A já tam dojdu s blackoutem, jo, pod ní. Bych je trošku vyždímal. Granát. No, bude tam prověřit blackoutem asi. Aha, to jsem vyblackoutoval. Kde? Jsem nehodil. Kde je v okni? On má strach vylez, když víš, tam čumím. Já to ještě vykouknu, dostane do palice. Maka, přes most. Nemám, ale nemám blackout. Ten hrá zvědka. Nevím, tady někde byl nade mnou, nevidím za ní. Já vím. Ty vole, 182 do hlavy. Ještě někdo na to. Oh, to je masakr. Hele, Rolande. 182 do hlavy. Kritik. Poměšli. Ty kránu, tak to se mi líbí, to je špéčko. 185 do hlavy. Když mu to dáš na břicho, tak to můžeš spustit, ale on to prostě ho zabije, vole. Na břicho mu zamíří, že ty prostě ho zabiješ. Nikdy bych nechtěl, ty vole. To spadá na dvě, na to. Jeden. A jo, dobrý, MK17. Mhm. Magat, vole, jo. Magat vykoukne na tří do hlavy, jo. Frajer. Má ty šestéčko, tady, ne? Jo, do Rolande jsem zvaný. A už je zvokem pět okno tady, důchodu. Kde? 170 do hlavy, konec. Ten mě nareportuje, že hackuju, ale protože to není možný už ty vole. To je ten samej, po druhý. Už to zabiju nějakým kritikem, jo. O, bacha, běží jen vprava. Super, mě nevyskou. Ok. To jsem dosáhla do hlavy, tyhle, to je masakr. Jo. Máš zelený. Víte, kde jsou na tom mostě? Kde tam leží? To určitě ty smrde zahajkovanej, jo. Kde tam leží ty vole, víte to?
Na mě vymohla, to vidím. A já mířím na druhý schodiště, o tom asi nevidíš, že? Ale v okně, aha, u nich. Dobře. Jo, jasně. Jo, ho netrefím, ty jo, to je škoda. Máni, teď jsem viděl Rolande, dává to flinch, teď jsem ho normálně trefil, ale on ji trefil, já jsem ho... Jsem ho trefil, on normálně přijel, tam dopadl nade mě, vyhoď mě, bacha. Je tam chrůst v okně, jo? Ty pane Rolande, ty, kde nás to zabilo? Já jsem úplně daleko od toho. Podej v oknem jeden. No ty naše jsou... Já myslím, že vlastní jsou ještě horší. To jsou strašný jatka s tím šispečkem, když se pak někam dobře zakrytíš, ty vole, jsou prdelik. V okně, v baru, ano, nebo v baru, tam byl jeden ten kokos. Nějaká sedmáctka, tam byla, ty kterou schody. Ty kterou schody, dobrý. Ty kterou schody, jeden. Noši, to je, ty vole, to se mi líbí, tenhle sprint. To ještě musím vyskutit z brokovníky. Ty jo, on mě dál. Magdá ten dává, no. No, aspoň, že tam je už Roland. A vypozit jsem to, aspoň za 108. Tak ještě musím otestovat tu tu, hele. Ještě musím otestovat tu brokovníky, jo. To je model jako... 10. Model 10, pan, mám to. Já jsem koupil celý bundle za 2400, za 2100. A co to bylo za bundle? No, 2100 zlaťáků celý bundle. Ale jaký to byl bundle? Cože? Jsem koupil ten tanovej bundle. Ten tam stane, jak máš normálně, za 2100, což je to perfektní cena. Jako. Máš tam 3 zbraně. A už je té masa. Tak už potom chápu, ale že oni mi dávají takovou damage, oni mi dávají z tohohle 180, mě s tím dávali do hlavy. Jo. Nesmím se s tím rozvášnit, no. Musím to jako fakt... Jako... Takhle se s tím rozvášnit. Jako nesmím se s tím rozvášnit, no. Když se rozvášním ve stoje, tak je to prdel. Hele, můžete oraknout ten. A jít, hunter. Potom... Autobus, on se byla z okna. Ten se ho nevšiml. Cože? Aha, on tam vběhl, tyjo. Už jsem mohl si mu tohle snipera a... On mi tam takhle vlítne. A to všechno skečko šílené. Nevím, tak myslím, že tam, tanku asi člověče... Asi to 6pčko asi jen tak nepustí, ale k baru běží, jo? Blackout, toho vypálí, mají dva. Sráči! Myslíš si, že utečeš? To je masakr. Oši, to je masakr. No, je tady nad náma je. Nad náma. No? Ty vole máte, jo. Už má, jsem tam hodně na vytečný. Nazdár. To jsou strašný jatka. Ale jako ta optika, co jsem tam dal, taky dobrá, bych řekl, no. Já, myslím, že Phantom by byl nahodný. Na tohle. Jestli je to zoomovací, ale ten Phantom nevím. A je to čistý, nebo ne? Já, počkej, já zkusím, a můžete tady ten autobus, ale běžný blokový autobus jeden. Dva. Kecám. Jo, jasně. Čuk tam běžel, tyba na jednou paní cíle. Jako snapper je dole. Ale to byl jiný. Jako tak ten čupa čup se jako dostal přehání. Kolik má nekom P90? Ready time.
Od nového patche to bude mít všechno 0.3, ne? Ale tady ten, ale. To by mohl. Tady to můžou vole rovnou zrušit na Redditem, že to už je k ničemu, že? Jako, hej, najty, ty jsi tady na prostředku, vy? No. A máš tam jeden sniper a tě ho lákám, když ten. Kde je sniper? No, já jsem tady vedle tebe. Nahoře, ve okně, máš jo? Míří na mě. Počkej, počkej. No, zprava. Ty vole, i zleva to vole. Ale kde je ten? No nevím, kde tam je? Aha. Aby to, abyste si vydevisovali. Další, další. Já mám hodně granát, počkej, jdeme tam. Vidíte tam, to je to. Mal zdár, blbečku. Víš, tohle, tohle to prostě ten jeho rád, ale ten. Byl sniper. Ty vole, mě je nahoře sniper ještě, ty vole, po mně. No, no, to byl sniper, ale jako to mě trefil. Ale má, mágovi dávám normálně to. Clinch tím přespečkem. A to je ten čupa čup, skoukej se na něj jako jo. No čups vole. A ten jako tam, tam běhá vole jak. Ty smrtelný kokot vole. To se nedá trefit, ten si ne. Já vůbec nevím, jestli takový typ si něco používají na ty langy, nebo já nevím. Protože do něj čtyřikrát něco trefíš a no, máš tu křížky, víš co? Jasně, no používá se na lagy. Ty, já jsem se rozvášnil, netrefil jsem. Co s tím mířit pořád? Nazdar. Čups, a jak vykouk přesně na cíl líní, stráč. Ronald, nevíš, jestli je nahoře sniper? Nebo okně nahoře, jak ho zkusím. Ho zkusím s tím nahoře. Ha, trefil jsem ho, ale on tam střílí po mně ještě ze spoda. Sniper je dole. Nazdar čupa čup zasranej, vole. Ty dám ty čupa čup si skurvenej. Čupa čup, vole. A už je z boku, jo. On je tady, tyhle, zprava, tyhle. Nevím, toto se mi začíná líbit. 19.8. Je moc ne. Už chápu, ale ten smysl těch 6 péček a těch PKM, co to je. Brokovnice asi nic moc, no ale uvidíme.